Ahoj, já vítejte zpátky v našem severním dobrodružství Benlordu. No a máme tady fight proti jednomu vazalovi z Vlandie. Je jich sice více, ale vidíte ten poměr sil nahoře. Ano, je to z toho důvodu, že tady nepřítel má dost rekrutů, které my si podáme jak nic. A bude to velmi jednoduchá bitva, teda dle mého skromného názoru. A pokusíme se tady tyhle sty porazit. Následně teda toho vazala normálně pustíme. Zvedneme si vztahy a klasická situace tady v tom early lomeno mid gameu, kterou jsem si teď takhle vybral a takhle. Hrál jsem trošku mimo kameru. Udělal jsem si tam další vlastně podnik, jsem si koupil. Další vlastně pivovár to byl, kvůli toho, že kolem byly vesnice, které produkovaly hlavně to obilí. To znamená, že jsem si řekl, že jo, že by to mohl být dobrý nápad. No a oficiálně Vusur je mrtvý. Ano, Vusur je skutečně mrtvý, protože jsem si ještě podíval do encyklopedie a tam o něm psali, že prostě umřel. A když to píšu v encyklopedii Kalradie, tak to prostě, no, řekněme, že je to asi jasné. A normálně jsem Vusura propustil a tím pádem prostě umřel, jo, normálně. Což je smutné, ale nedá se nic dělat, prostě občas, víš co, občas prostě nějaký váš společník to dostane tak moc, že prostě to nezvládne, no. Každopádně doufám, že nikdo z našich dalších společníků umírat nebude. Nechtěl jsem si ještě dávat karavany, protože tady tenhle můj společník, který teďko tady s náma je, tak momentálně nemá žádné skill pointy, nebo aspoň nevím, teda jestli má nějaké, ale určitě nemá hodně skill pointů v tom samotném obchodu. Jo, takže to by bylo buď dobré mu to nějak zvětšit, a nebo bychom měli najít společníka, který se v tom trošičku víc vyzná. A jinak jako bych neriskoval. No tohohle frajera, který toho teďka mám u sebe, že jo, toho druhého společníka, tak toho bych si chtěl asi nechat spíš pro moje osobní účely, jakožto pro nějakého toho válečníka, který bude můj bodyguard, nebo jak to říct, jo, a myslím, že si nějakého toho obchodníka, který bude vést karavanu, najdeme se ho v nějaké té hospůdce, že jo. Každopádně vítězství je naše, paráda. Mám pro vás další zprávy, které celkem vás, nevím jestli pobaví, ale mě to možná strapní trošku. Je to to, že jsem zjistil, jak udělat to, abych mohl hrát danou verzi hry, aniž bych musel updateovat na další, jo. Už jsem na to konečně přišel po půl roce vydání, jo. To znamená, že všechny vlastně savey, které jsem ztratil, nebo které se mi poškodily, byly úplně zbytečné. Nebo to, že jsem je ztratil, bylo zbytečné. Takže to je smutné hodně, ale nedá se nic dělat prostě. Jo, já jsem nevěděl, že se to nějak dá udělat takhle. A bohužel nejde nic, no. Nicméně tady mám zase nějaké ty mody nainstalované, equip, best item, to si myslím, že je fajn. Viděli jste tady celkem nový, jakoby, počkej, party screen, že jo, jasný. Tady teďka můžeme vidět, to je taky mod, teďka nevím, jak se přesně jmenuje, a máte to v popisku videa. Každopádně tady můžeme vidět, kolik máme dohromady jednotek, jo, a které máme. Tady vidíme, že tady máme 46 pěchoty, 14 lučišníků, 4 kavalery a 1 horse archer, jo. Dále tady můžeme normálně takhle upgradeovat pomocí tady tohohle tlačítka, hodně nám to ulehčí čas. Krom těles těch rekrutů nebo jednotek, které se právě musí vybrat, které upgradeujete. To se stále musí ručně, což asi není úplně problém, že jo, mi to extra nevadilo, jen jsem to chtěl zkusit ten mod a zatím nevypadá vůbec špatně, no. Skutečně ne. Tak, no a potom tady máme ještě to, že si můžu seřadit, to teďka nebudu teďka asi moc používat, nebo můžu? No, to je jedno. A tady toto je hodně prospěšné, myslím, že vám to narekrutuje všechny zajatce do družiny. Teďka vlastně nám to narekrutovalo nula, protože nikdo se ke mně přidat bohužel nechce, co se dá dělat. A jo, co jsem si ještě nainstaloval, Bear My Banner Missing jsem si nainstaloval, to teďka už taky jede a pojede to snad stále, zatím jsem žádný crash tak nějak nespozoroval. Chlapče, co tady děláš? 40 rekrutů, hej chlapče, ty bys možná na mě mohl zautočit, to bych možná i porazil. To by jako možná jo, oh hello there, snižuje se morálka, proč ne? A jo, jinak dostal jsem nový level a dal jsem si to nakonec do toho cunning, protože to více sedí s tím charakterem podle mě. Přece jenom je to jako severan, který plení, jo, a dělá bordel na jihu a tyhle ty skilly se myslím, že k tomu hodí víc než tyhle, jo. Byť tady tyhle skilly jsou taky dobré, ale rozhodně roger nebo scouting i taktika je mnohem lepší podle mě pro ten náš charakter, jo. A takhle. Zvládneme tohle frajírka zabít? Já myslím, že jo.
Já myslím, že bychom mohli. Jako má tam více jednotek určitě, ale má z toho 40 rekrutů. Ty bychom možná mohli zkusit a myslím, že bychom ji mohli zvládnout. Jo. Ne, že bych chtěl cokoliv zakřiknout, to určitě ne. Ale my vlastně momentálně ani nám jinou možnost. Já se možná mohl jim počkat, než se mi třeba více vygenerují a vlastně zdraví vojáků. To jsem určitě počkat mohl, no, to jsem možná podělal. Jestli teďka kvůli toho prohraju, tak to je moje chyba. Jo, nicméně teda ohledně těch crashů, s tohle s tou verzí mám jenom jeden problém s crashama, a to je, když prostě prohraju bitvu, jo. Jakákoliv bitva, kterou prohraju, tak hra mi crashne i bez módu, i s módama, jo, tak to nevím, to si myslím upřímně, že je to zase chyba té verze samotné. Ale jako jinak u ničeho jsem crash nějak nezaregistroval, nikdy mi to takhle nekrašlo, tak uvidíme, no. Ne, že bych to chtěl zakřiknout, ale snad by to mělo jít v pohodě. Tak jo. Máme tady shield wallu, asi mají ty rekruty, no, takže si myslím, že asi problém nebude. Kavalerii tady máme taktéž, pojďte sem. A tu jízdní střelce, jo, jízdní střelce nemám teda, protože mi asi umřel nebo něco. Takže to je trošku set. Pojďme možná hodit tady do toho skeinu. To možná mohli, že jo? A uvidíme, jak se to vyvrbí tady tenhle fajtík. Jste ve skeinu, chlapci? Jo, to je skein, akorát trošku možná více doprava. Tak. Hašte to do nich, chlapi, hašte to do nich. Dobré, dáme kavalerii do útoku a dáme i pěchotu do útoku a let's go. Já tady teďko budu používat tu obouručku, protože si potřebuju vlastně více vymaxovat, že jo? To dává smysl, si myslím. Teda sakra dává. Nemají tady jenom rekruty, no mají tady dokonce i nějaké třeba high tier jednotky. Z čehož mám trošku strach, ale vidíte, že tady si to dáváme na pána celkem. To byl vazal tady ten na tom koni podle mě. Mám pocit. A? Come on, man. Pěkně, pěkně. Velmi pěkně. No, tak čeho jsem se bál, tyjo, tady ti rekruti jako oni nemůžou nic. Zase si někoho narekrutovali a samozřejmě to jsou rekruti, že jsou velmi slabí proti nám. A je fajn takhle ty nepřátelé oslabovat v podstatě zezad, jo, jakoby. Nebo zezad, jak to říct, prostě. No, prostě do zadních linií, že jo, oni mají totiž velkou armádu vedenou Dertertem na našem území, nebo počkej, hovno, Dertertem jsme vlastně porazili. Toho jsme vlastně porazili, tak teďka tam je jiný vazal, který má ještě větší armádu než Dertert samotný. A tihle ctí vazalové, kteří mají ty rekruty, oni se k ním chcou přidat, že? Ale my naštěstí jsme v pohotovosti tady a dokážeme se o ně postarat. A zároveň takhle farmíme neskutečné množství proslulosti. A samozřejmě levelujeme brutálně naše jednotky. Mám tady 10 mrtvých, což je smutné, ale nedá se nic dělat. A máme dokonce tier 3, takže super. Wow, jako teďka to jde celkem dobře. Až moc dobře, řekl bych. Podezřelé hodně dobře to jde. A dobrý, další levely nějaké, nemůžu, můžu, super. Některé nemůžu, protože to jsou prostě bandické jednotky, jo, a ty prostě jako na to. Upgradovat úplně nemůžu. Tak jo. Jo, Shun jsem to dostal, sám mi teda neumřel. Jako byl bych fakt smutný, kdyby mi umřel, jsem se toho každopádně nevšiml, jestli mi umřel. Dobrý, no. Nicméně teda jsme klan tier 3, což značí, že můžu mít více jednotek, ne? 104, to už je fajn. To už je hodně super. Akorát tady bohužel mám, no. Mám tu málo místa v té družině. Teda v tom zajetí, že jo. Tak jo, některé propustíme, ty rekruty v Landianské, to je asi cool. Co tady děláš? Serviku? Chytneme ho nebo ne? Těžko říct. Už dostáváme 900 kvůli toho kontraktu samozřejmě a potom i nějaké ty workshopy nám vydělávají. Mega dobrý, mega dobrý. Jestli jo, chytneme toho servika, což bychom eventuálně mohli, tak budeme mít dalšího týpečka poraženého v Landianského, no. No a zatímco tady teda nám dělají bordel, jo, dělají tady bordel ti vlandianští. Vypadá to, že Vildur tady oblehá zase tenhle ten hrad, který nám vzali. Simir tady asi nějak, nevím, chilluje, nic nedělá tady. Ale byla tady někde velká armáda vlandianská. A tady teďka asi není. Jo, už máme tu velkost nějakou kuzajitama. No hele, do kuzajitu se mi úplně jít nechce. Z toho důvodu, že prostě mají ty jízdní střelce a ti jsou proti nám jako smrtící, jo. Jako nevím, co budeme dělat, jakmile se tam způsobí nějaká invaze kuzajitu. To budeme fakt v prdeli, si myslím, jo, není tam moc šanci. A tady je hodně banditů celkem, že? Dobré, tam se dostane dál, vypadá to, že jo.
Dobře, já teda ho nechám být asi. A hele, další frajer. Tady je strašně těles těch vazalů, kteří nemají prostě tak silné jednotky. Hello. Zase máte rekruty, že? Má tam... No a actually moc jich nemá. Má tam ty footmeny, tu pěchotu v Landy a má tam celkem dobré jednotky, no tenhle ten frajerek zrovna, ale furt máme tady větší poměr sil než on. Ještě nejsem vazal Sturgie, takže se úplně nemůžu zeptat na to, jestli by se přidal. Což já ani vazal Sturgie být nechci, protože jste si samozřejmě zvolili to, že normálně vytvoříme vlastní frakci. By the way, zmizely mi FPSka. Takže mám trochu strach, že teďka nenahrávám a nevím, čím to je. Jo, F6 to bylo to, tím Skyenem, to si potom ještě budu muset přenastavit ty kráso. A dát si ty vole zmizení FPSek na něco jiného. Když, kdo by to chtěl dělat, sakra, že? Těžko říct. Tak jo, co tady dáme za formaci tentokrát? Můžeme dát tady tohle klidně, I guess, ne? Klidně asi můžem. Mají tam nějakou jízdu, mají tam nějakou jízdu, no, která by asi, ale asi problém dělat úplně nemusela. Uvažuji možná, že bych dal ty lučišníky na ten kopec tady. Možná i šlo, ne? Dáme tady na ten kopec, pěchotu dáme třeba sem mezi ty stromy. Kavalerie půjde sem, mám 3 kavalery, to asi úplně nebude rozdíl, no. A lučišnictvo dáme asi tu. S tím, že byste mohli možná... nevím, jestli to úplně... Asi nebude mít žádný vliv takhle. No, asi ne. No, nevadí. Tak jo, a ti už jdou teda, vypadá to, že už se přibližují. Kavalerie, pojďte prosím za mnou na chvíličku. Běžte třeba tam. A zautočíte, až to bude nejvíc potřebné. Co jsem to právě udělal? Jo, aha, jasné, oni teďka budou bránit ty, jo. Já si fakt musím to přehodit, to tlačítko na ty FPS, protože mě strašně triggeruje, že nevidím, no. Jo, boys. Kam ty jako jedeš? Kam jel, ty vole? Nevím, no, každopádně držte se, chlapci. Držte se víc. Já jsem degeš. Ježíš Maria, že mám tu sekeru vytáhlou. Já jsem teďka zabil svojeho, no, tak to je super. Kavalerie, jedáme útok. Pěchotě dáme útok. A jdem. Tak to se teda mega omlouvám, ty vole, že jsem teďko svým u svojeho. Za to tohle vynahradím zabíjením tady těles těch frajírků. Doufám teda. Ta sekera je fajn, ale už nevím. Čím víc tady bojuju, tím si myslím, že bych si mohl už sehnat nějakou lepší. Ty krásu, to jak se dodžu... What the fuck? Dobré. Dobré, no. Tak tím si myslím, že fakt jako lepší sekera by se bodla. Vidíte, že už ten damage není zas tak dobrý. Oni zdrhají? To je výhra tohlesto? A co tady tihle? What the fuck? Nevadí, no. Nevadí. Jako já se nebudu stěžovat, že jo? Máme to celkem pošéfené teďko. A nějací zájci se k nám chcou přijat. Super. Pojďme tady to všechno upgradeovat. Takhle. A... Jo, rekrutujeme 2 zájce. Furt ti zájci, samozřejmě jsme over limit. Ale s tím se nedá nic dělat, no. Hodíme si tady nějakou lepší věc, rukavice a pro ostatní takhle, nebo teda pro toho Šumsa, na který doufám, že furt teda žije. Čekej. Počkej, kde já ho to? Já to vlastně můžu vidět tady, že? Šumsa? Jo, on furt žije. Jo, furt žije, paráda. Přežil ty krásu smrtelnou ránu a teďka je připravený vraždit retardy, že jo? Klasika, no. Tak jo. Tak jo, tak jo. To bychom měli tohodle, možná bychom eventuálně mohli tady něco vyplenit. Sice máme tady ty zajatce, jo, to je trošičku problém, že máme tolik zajatců, protože jsme tady teďka mega pomalí, jak si můžete všimnout. Ale postupně si je budeme na, postupně si budeme vlastně verbovat, že jo. Dobře, tady nevím, jestli to úplně můžu projet, ale budu se modlit, že ano, jakoby. Tak jo, tady můžeme rovnou asi tohle z toho vyplenit, že jo. Aha, oni jako chcou bojovat, jo, tak to dáme takhle zrychleně. Pohodis. Paráda, máme tady taktiku zvýšenou, to se hodí. Upgrade nějaké nic, dobře. A here we go. Here we go, jsem zvědavý, kolik z toho dostaneme. Co tady vlastně oni mají? Jo, třeba tu vesnici. To se mi neukáže, nevadí.
Zase pšenice, tady všude ty vole mají pšenice jenom. Ach jo, ajaj, děláš si srandu, já jsem nesplnil quest? Dobrá no. Pěkně. Wow, cože my jsme porazili... My jsme porazili to. Tu armádu vlandianskou, velmi dobrá práce chlapci. Oh, hello there. Nějaké koně. Paráda, paráda. Nemám nejmenší problém s tímhle. Jako ten kontrakt 1200, to je fakt dobrý, no. Dostáváme opravdu dost to. Ty muly jsou hodně super tady, dělesty. Dobré, velmi pěkná práce, zatím tady žádný vazal se asi neobjevil. Co tady toto, to je... Ti mají taky obilí prostě, nebo pšenici. Flex. Ti tady mají... tohle. No tož otázka, jako můžeme asi tady dál, jako za... Momentálně bych řekl, že vlandianská armáda je poražena. Ej, víte co, ne, já si moc nevěřím. Já půjdu na tuhle tu vesnici, sice tady zase jako budem z toho mít pšenici. Ale nebudem riskovat, že nás tam potká nějaká velká vlandianská armáda, to určitě ne, jo. Takže nezlobte se na mě, ale skutečně nejde nic. Tak, rekrutujeme tady 8 zajaců, velmi pěkné, velmi pěkné. A můžem tady teda, to jsem nechtěl dát, děkuji moc. Co se dá dělat, ty vole? Stává se, o, má můj bender, pěkný, pěkný. Šusare, ty vole, ty mi fakt nesmíš umřít, jakoby. Bude to velmi trapné, jestli umřeš, zase tady je tak málo, nevadí, hodíme to takhle zrychleně. Děkuji mnohokrát. A here we go. No a pleníme dál. Pleníme dál a snad se nám tady neobjeví žádný nepřátelský vazal, který by mi tady mohl zavařit v kotli takzvaně, jo, a já jsem nerad, když mi někdo vaří v kotli. Jo, to nechápu, tahle vesnice je nějaká rozbitá, jako furt mi to píše tohleto. Ale nemělo by to psát, jakoby. Jo, jak jako Vlandy a Sturgie nahoru, najednou jsou v pohodě? Jakoby nejsou v pohodě, jo, nemělo by mi to psát. Já nejmenší tušení, co s tím je, no. Každopádně pleníme dál. Oslavíme tím pádem Vlandy v rámci těch surovin, že jo? Tady tenhle hrad bude brzo bez surovin. 95 obránců. To není hodně, že? To bychom mohli nazbírat armádu a mohli bychom eventuálně tady o ten hrad se postarat. Ale momentálně na to armádu úplně nemám. A myslím, že je dost brzo na tohle stono. To určitě je. Budeme prostě prozatím dělat ty podniky. Jo, já si pravděpodobně mimo kameru si udělám další podniky, zkusím se podívat po hospodách, jestli tam náhodou není nějaký bodec, který má ten trade vymaxovaný aspoň trošku, s tím, že si potom založím karavanu. No a jo, a budem takhle vydělávat, no, protože potom... Oh, yes, máme mírsku zajítama, díky bože. A teďka nás tady porazili Vlandiané, no, takže kolik těch armád tam sakra je, ty vole, do prdele práce. Čas strašně moc mi přijde. Dobrý, no, každopádně jo, každopádně teda tu Vlandy oslabujeme celkem solidně, no. Jako sice teďka jen ty výsky kvůli toho jednoho hradu a nevadí. Každopádně potřebujeme velký přínos peněz na tu naši vlastní frakci, jo. Bez toho to prostě nepůjde. No, každopádně já teda tady poprodávám asi některé z našich věcí, že jo. Co tady jakoby nebudu potřebovat, 9000, z toho máme, paráda. To rád vidím, máme tady nějaké dřevo. Yes, máme, super. Super, takže můžeme jít do kavárny, tady můžeme refinout další věci. No, na 92 kovářství, to se mi hodně líbí. A hodně věcí tady můžeme refinout, teda smeltnout. No, tady hodně věcí smeltnout, budeme z toho mít hodně dřeva, super, a už máme stamino, že? Jak sakra jinak. No počkáme dál a let's go next, že jo, potřebujeme to vymaxovat pořádně. A potřebujeme taky zároveň z toho mít dost těch speciálních surovin, které se nám potom budou hodit na vytváření těch velkých mečů, které se prodají za opravdu hodně. Jo, tady to vlastně trvá trošku déle, nevadí. Počkáme ještě. No co tady? Nikdo upgradeovat? Nikdo? Zajatci, 3 zajatci, beru. Proč sakra ne? Jinak abych tady si ještě mohl nastavit, že se mi to bude... Že se mi to bude podle týru tady. Já tam naopak ty týry, že? Jo. Dáme to, že podle týru, ale takhle.
Ukáž? Jo. Ať vidíme ty high tier jednotky, ty vole. Jo, jo. No, každopádně v pohodě. Není teda co přímo, jakoby nebo kde ta Vlandiana sporazila teďka, ale asi to teďka úplně řešit nebudu. Já tady teďko spíš půjdu, jo, jestli tady to není náhodou, hello, ty máš Rougery, ale nic extra. Ty máš Engineering, nic extra a tady máš taktéž Rougery, ale Erta. Myslím, že v každé sérii potřebujeme Ertu, tak proč bychom ji sakra nemohli si teďko naverbovat, že jo. Hello, jsem Erta, jasně, jasně, tak. Hello? To bychom měli, nebo chceme každého odsud? Chceme každého odsud vzít? Jsou nahoře, no. Počkej, kde jsou ty schody, halo? Aha, tady. Pěkně, Riley. Pěkně, a nenávidíš schody, teda nenávidíš, nevidíš schody. Nevím, jestli teda nenávidíš, ale you know. Jo, víte co, vezmeme je všechny. Tak. Samozřejmě nalevlují sami, že jo. Čím více budeme mít společníku, tím lépe. Můžeme je potom normálně upgradeovat. Tak, děkuji. A here we go. No, teďka můžeme rovnou ještě rychle do kovárny. Tam normálně budeme zase, že jo, smeltovat a refinovat. Tak, tak, tak. A refine. Tak, do stovky. Zafrkáme stovečku. Tak se mi to líbí. Co další level? Bude mít brzo další level? Velmi brzo bude mít další level. Yes, yes, yes. A to je na stovce? Yep, to je na stovce. Dobrá tedy, takže máme nějaké další společníky. Tak, seřadíme to. Hello. To bych chtěl jako prvního, prosím pěkně, protože jsi s náma tady nejdíl. Dobré, chlapci, máme 25 tisíc. To znamená, že je čas na další podnik. To znamená, že bychom asi mohli se vydat k Seononu maybe. Je to sice Batánie, ale Seonon není vůbec špatné město podle mě na to. Si tam založit právě nějaký ten podnikos. No a tím se nám samozřejmě opět a zase zvýší příjmy, že jo, jasné. Jinak vidíte, že je jaro, takže zima už skončila. Což je mega smutné, protože jsem si skoro tu zimu neužil teďko. Spíš teda na tom let's play, kdy jsem točil. Tak zima proběhla velmi rychle tady. A nedal si nic dělat, no. Každopádně počkej. Máte tam nějaké dřevo ještě rychle? Bych si ho koupil a zkusil by rychle smeltnout, teda refinovat něco. Máte tady dost dřeva celkem, děkuji. To rovnou můžeme využít na refine a dát si stovečku. Easy. A máme dokonce level z toho. Wow, impressive, Riley. No a my chceme teda tohleto určitě. Tady to jsem si podělal v Rafardově průchodu, jo. Že jsem si dal tohle, pak jsem neměl tam ty speciální suroviny. Jo, takže jo, takhle to necháme. No a dále teda, co tady hodíme? Hodíme tady taktiku maybe? Chcem tu taktiku dát? Rougery není asi zas tak důležité. Jo, to asi, nevím co tady jako. Dáme každopádně určitě cunning. A dáme... to by se nám teď udělal ten scouting. Tyba. Tady tolik dobrých věcí. Strašně hodně dobrých věcí, no. Dáme taktiku asi. Asi jo. Potom bych si ještě mohl domaxovat tohle, no. Já to udělám teď rovnou, ty vole. Já to udělám rovnou teď, takhle. A cunning dáme, super. Jo, aspoň ty obouruční, ať to máme komplet. Potom tady v tom kovářství si dáme, že si dáme plus jeden vigor, že jo, tady. No, takže to budeme ještě rychleji si maxovat a podobně. OK, můžeme teďka rychle tady teda koupit ten podnik, jenom se mrkneme rychle do okolí, jak to tady vypadá. No, nelíbí se mi, že tady tohle je vypleněné. To se mi skutečně nelíbí. Ale dobré, no. Dobré, co tady každopádně máme? Mám tady iron ore? OK. Krávy. Dřevo. Co tady tohle? To je do marunatu a tohle už do toho hradu, jasně. Takže iron ore bych jakoby tady se na to zaměřil. Nejsem si úplně jistý, k čemu vlastně ten iron ore tady. Tady ne. Budem moc koupit tady Wood Workshop? A nebo něco na ten Iron, ale vůbec nevím teda co přímo. Nevadí, víte co, mrkneme se na to. A přijdeme s vámi na něco tady snad teda. Jo. Takže kovárnu, OK. Já bych teďka chtěl každopádně to, good day to you. Je tady někde kovárna?
To by bylo celkem důležité si zjistit. Nevypadá, že by tu byla. Chlapci, tu není kovárna, chápeš? Tu není Dobré, no, tak to by nám mělo vydělávat extrémně hodně. Jo, to by nám mělo opravdu vydělávat extrémně dost. 13 000 prdelí sice, ale jo. Ale máme tady kovárnu. To jsem teda fakt jako mega zvědavý, kolik nám to bude vydělávat. Až moc zvědavý, hele. Tak jo, teďka bychom ještě rychle mohli dokoupit těm společníkům nějaké ty věci. Jo, tady třeba Borka má prostě meč, jednoruční. Já tady nám nic, že? Tak pojďme jí koupit něco úplně totálně levného. Jo, něco fakt jako mega levného, protože potom to budeme jenom maxovat, že jo? Pomocí tady tohoto. Nějaký ten štít levný, jo, třeba toto, Tak a koupme jí asi nějaké vrhací daggery. Tak, 6 000, cože? Za co 6 000? What? 105, 121. Chlapci, za co 6 000? Že já jsem koupil něco, co jsem úplně nechtěl koupit? Ne. What? Tak ještě jednou teda. Ještě sakra jedno. Normální štít. Ano. Potom tady chcem koupit třeba... No, what? 121, no však. Po jednom, že jo? Tak, po jednom. Takhle. Tady koupíme teda nějaké úplně nejvíc levné, jakoby toto. Boom, ano. A třeba tyhle, jasný. A máme to. Pohoda. Nevím, kde se tady vzala 6 000ovka. Nám nejméně tušení, ty vole. Nicméně dobré, tady máš. Jo, jsme v klidu. Budeme jí dávat, jak šli koně? Já myslím, že by každý společník potřeboval koně, jakoby podle mě. Je to asi cool, no tohle to. No, to by každopádně uděláme to stejné tady. Dáme se ještě jeden štít. Chceme mu koupit nějaký luk. No, kuši bychom mohli koupit. Jo, dva moji společníci budou mít kuš určitě. Ale kuš tady teďko asi nebude nikde. Už tu nikde není, ve? Nám nejmíš tuši nikde dám jako se na teďko kuš. Ale to se vyřeší asi později, no. Dobré, každopádně koupíme tady asi dvoje tyto a dvoje rukavice. Right, dává to smysl? Měl by to jít všechno, uvidíme. Dáme jim to, počkej, inventářci, tak. Tak dáme jí to a... Můžeme to ještě takhle rovnou, rozumím. Rozumím, a už nám sedlo, bohužel. Dobré, každopádně tu máš štít. Tu máš tohle. Ty ten štít máš, ty ten štít nemáš, tu máš tohle. A potřebujeme ty kuše sehnat. Kuše úplně nevím, kde se teďka sehnat momentálně. Na to snad ale přijdeme, potřebuji ještě jedno sedlo každopádně. Dej mi sedlo, prosím tě. No, třeba tohle jedno, děkuji. A jinak je to all, bych řekl, že. Jo, jinak ještě se podíváme tady do toho kovárny. Tady budete, jo, tady vidíte, že už prostě můžu udělat tady tyhle ocely, jo, v podstatě z tohohle. Jo, takže super. Konečně to budu moct udělat. Tak a budem si moct normálně dělat ty vzácné suroviny a potom dělat ty meče. Takže jo, už jsme se konečně někam dostali. No a já to tady asi dneska ukončím. Moc vám děkuju za sledování a uvidíme se příště. I got